Tak, já vás tady zdravím, přátelé, a budeme pokračovat ve stavbě modelu Shelby GT500, a to dílem 15, kdy je to vnitřní tapicuring vlastně dveří a mělo by to být pravých předních dveří, ono jich tam vlastně jsou jenom řidičové a spolujezdcové, ale mělo by to být pravé. Už jsme v minulosti dělali levé, a konečně doděláme i vlastně vnitřek těchto dveří. Tak podíváme se teda, co máme v časopise. Rychle ten takhle prohlédnu. Ať vidíte, co tam člověk může nalézt v tom časopise. Tady už máme čelo umění pravých dveří. Já říkám teda tapicuring, jak lidově se říká. Takže myslím si, že to už jsme jednou dělali na levých dveřích. Takže podíváme se na díly. Já to takhle v rychlosti otevřu. Vyndáme si dílečky. Vnitřní tapicuring. Tady chromová lišta vnitřní jedna. Druhá. Mechanismus. A tady máme kliky okna a kliky otevírání dveří. A samozřejmě nějaký spojovací materiál. Tak, já mám tady připravené dílečky na stavbu. Zařadil jsem si šroubečky do kaslíčku. Máme tady připravený olejček a dáme se do samostatné stavby, ať nám to pěkně utíká. Tak, vezmeme si ten vnitřek, vezmeme si ozdobnou lištu, podíváme se na ní, nejsou otřepy, je to v pořádku, takhle si ji tam zasadíme. A bude to přišroubované šroubkama MP01. Takže to pěkně přišroubujeme. Už jsem se celkem i těšil na stavbu Ford Mustanga, protože to je celkem, tohle vozidlo se mi opravdu strašlivánsky moc a moc líbí. A je to takové, když se řekne muscle car, tak člověk většinou hned si vybaví Ford Mustanga, je to takové ikonické auto. I když, abych pravdu řekl, i ty nový se mi líbí, ale zdá se mi, že už je to takové tuctové auto. Jo? Že jako ty nové, že se toho dováží, že to byl asi sen hodně kluků, jak se říká. A tak se to dováží celkem dost masově a dneska potkat Mustanga na silnici skoro není problém, že? A neříkám, že je to špatně, ale už to není takové, není to takové vzácné. Už člověk už si řekne, závidím všecko, ale už je to takové hodně, řekl bych, tuctové auto. Jo, že kdybych samozřejmě ho měl bych za to rád, ale to jsou takové ty keci. Ale ne, jako je to stále krásné auto, ale už nevím, no, jako je jich čím dál víc a víc. Už to není takové vzácné. Se s tím člověk opravdu setkává hodně. Takže teď vezmeme kliku otevírání. A pěkně to ještě tady s tím mechanismem, nebo mechanismem, to je spíš takový držák. A s tím držákem to tady přišroubujeme MP02. MP02. Ještě to jsou ty mrňavoučké takové, nebo tenionké šroubečky.
klidně mi napište do komentářů, jak pokračujete se stavbou a jak se vám daří. Já jsem se díval, že už samozřejmě spousta modelářů je dále, protože to, jestli se nemýlím, tak to začalo vycházet minulé léto, nebo tak nějak, ta stavebnice, takže už asi spousta z vás už je někde jinde, trošku dále. Tak a teď tady toto, ještě bychom měli vlastně tu páčku, aby se nám tam nevyklala, tak bychom to měli MP03, což by mělo být s takovou velkou hlavičkou. No jo, je to velká hlavička, jak jsem předpokládal. A pěkně to tam přišroubujeme. Tak mi napište vlastně, jak se vám daří ve stavbě a jak vám to utíká. Tak, výborně, tak to máme. Tak, teď bychom tam měli dát klíčku otevírání oken. Vypadá pěkně, žádný otřep nevidím. Výborně. Tak a klíčku vlastně zevnitř přišroubujeme MP02, zase takový ten tenký šroubeček, z toho mám opravdu radost. Z takového malinkého pížvejka. No, tak výborně. Tak, postoupili jsme. Tak, otočme list a pokračujeme. Pěkně. Tak, teď si vezmeme už sestavené pravé přední dveře a na to přiděláme tady tu výplň nebo tapicu ring, jak říkám. Tak a přišroubujeme tu sestavu k sobě a mělo by to být MD06. MD06, teda to jsou pořádné šroubiska. Jak jsem si předtím stěžoval, že jsou to takové malé. Líbí, tak tady toto je opravdu velký šroub. Teď to máme dva. Tak to pěkně přiděláme. Budeme mít kompletní dveře pěkně s tím výplněma. A ještě to potom zaděláme tou chromovanou částí nebo tou lištou pěknou. A zakryjeme vlastně ten spoj. Tak, tak to je paráda. A měl jsem pravdu. Tak ještě si to prohlédneme, jestli náhodou někde úplně. Tady to je trošku, ale to by mi nemělo jít vidět. Ale trošku to zařízneme. No. Tak. Tady to je trošku hnusné. A říkám, ono by to mělo být pěkně schované, tak by to nemělo jít vidět, ale i přesto si vezmeme kouzelný fix tekutý chrom a zaděláme to. Takové poopravování, když člověkovi se nechce vytahovat barvičky a to s ten barvičkou by to ani nedal. Kor ten chrom, ten se teda strašně špatně opravuje a dělá, jo, to jako to je strašná barva. No, ale to jsem zvědav, jak to tam dáme, protože ta klíčka je taková dost natěsno. Zrovna v přímém přenose to by se mi teda chtělo. Ne v přímém přenose, ale takhle. Tak
Tak. Tak a je to tam. Je to tam. Máme hotovo. Na těch druhých dveřích se mi zdálo, že to bylo trochu volnější. Teď je to takové trošku pjatější, ale tak to nevadí. Takže právě přední dveře máme teda kompletní. A tímto teda dnešní díl číslo 15 skončí. Tak, teď jsme dodělali díl číslo 15 a máme tady 16. Podíváme se do časopisu, co tady máme. Krasavci, opravdu. A bude to opěrlo pravého sedadla. Takže už budeme dělat i druhé přední sedadlo. Jedno už máme, od řidiče už máme kompletní sedadlo sestavené a dneska se teda dáme do sedadla z průjezdce. Tak nebudeme to zdržovat, otevřeme si sáček z díly. Je tady zadní část, přední část a vnitřní. Kovovou jakoby. Máme tady šroubečky MP01, tak se tam nedáme. Tak, toto máme plastové, tento díl je takový gumový. Gumový a uvnitř má plastový rám přilepený. Toto je samozřejmě plast a je pěkně pochromovaný. Stavba bude asi velice jednoduchá, takže si vezmeme tu zadní část, do ní dáme tu chromovou. Tak. Tam jenom takhle zatlačíme. Pěkně drží tady těch, v těch třech. Přišroubujeme to teda pěkně šroubečkama, MP01. Samozřejmě jsem šál úplně kam jinam. MD, MP, tak MPčka. Celé to tady pěkně sešroubujeme. Když nebudete mít co dělat, tak mi klidně napište nějaký komentář, abych věděl, jestli to má cenu pokračovat, nepokračovat, nebo co se vám líbí, nelíbí. Nějaké konstruktivní podněty samozřejmě. Jo, jako. Určitě budu rád, že uvidím i nějakou zpětnou vazbu, jestli vás to baví, nebaví. No, takže uvidíte. Budu rád za každý komentář prostě. A pokud stíhám a mám čas, tak odpovím. A má to smysl samozřejmě na nějaký takový komentář odpovídat. A jinak budu jenom rád. Takže teď vezmeme ty dvě sestavy a to do sebe jenom zatlačíme, ale tady chcou, ať tam kápneme trochu lepidla, ať se to tam vlastně přilepí a drží. Dobrá, tak já to ještě tady koukám kousiček. Tak, právě. Podívám se, jestli to mám vůbec nějaké lepidlo. Dokonce mám i stejné, tady takové od Revelu, ale jestli není zaschlé. Kažko, podívejme se, jestli tam kape. Aha. Jo, už jede. Jsem ho dlouho nepoužil, takže trošku.
oblíbená. Zaděláme, ať se nám to nevyvětrá. A teď to tam teda natlačíme. Třetí potřebujeme, se nám tam nějak nechce chytnout. Tak. A máme to krásně všechny. Je to tam na tři body, takže ty tři tam zatlačíme. A je to plast a to lepidlo by to mělo rozleptat a vlastně chytnout. Takže jako, když by se to rozdělávalo, tak by se to muselo ulámat a to asi... Bylo. Všecko se dá spravit, ono je to pod povrchem, takže všecko by se dalo, ale kdyby to nebylo ono. Takže opěradlo pravého předního sedadla máme hotové a tím jsme i skončili vlastně tento díl, což je díl 16. A dneska jsme teda zvládli dva díly, 15-16, což byl vnitřní výplň pravých dveří a opěradlo pravého sedadla. Takže já se s váma loučím, mějte se krásně. Kdyby vám to nic neudělalo, hoďte like, hoďte odběr, jenom mě to potěší. Mějte se.